15. To je lepší teď. Zase to není ani levný. Nikdy to nebylo levný. Hodíme to na inflaci. Dámy a pánové, já svítám u dalšího videa, dneska tu máme další levný vaření. Líbil jsem vám sushi kebab, protože to je ultimátní prostě mňamka podle není. Mě. Není. Když jsme dělali sushi, tak je to sushi kebab. Není. Ultimátní cheat meal je pizza, ultimátní sushi je pizza, sushi. Já si myslím, že pizza. Sushi v hambáči by byl ideální. Za mě. Nebyla. Já se nebudem se už žádat další hodinu, prostě koupili jsme ingredience na všechny ty věci. Takže, uděláme sushi kebab, sushi pizzu a sushi hamburger a pak se z toho posteme. Jo! Ať nejlepší pizza vyhraje. A jdeme na to! Dámy a pánové, sponzorem dnešního videa je Mobil Fox. Pokud neznáte Mobil Fox, tak je to obchod, který se zaměřuje na speciální ochranné obaly na mobil. Jednoduše řečeno, museli byste se fakt snažit, abyste ten mobil v tomhletom obalu zničili. Prostě vydrží všechno. No a u nich na shopu si můžete vybrat ze spousty různých obalů a designů pro ty mobily. Nově teď tam mají obaly pro iPhone 14, ale co mě zaujalo nejvíc je to, že si můžete udělat vlastní custom obaly. Jako například tenhle, tenhle nebo tenhle. Ale za mě nejhezčí a vy mi určitě dáte za pravdu, je tenhle ten, který jsem nechal vyrobit pro Jánka. No a pokud scháníte nový kryt na mobil a nebo vám to přijde jako zajímavý dárek k Vánocům, tak mám pro vás skvělý zprávy. Mobil Fox teď totiž nově spouští VIP klub, jehož členové budou mít přístup k těm nejlepším akcím a slevám, počínaje tímhletím pátkem 25.11. Bude na jednu hodinu 55% sleva na veškerý sortiment na e-shopu. Abyste zjistili, v jakou hodinu to bude, tak musíte být členové VIP klubu. A jak se stát tím členem, je to dost jednoduchý. Stačí jít na stránky Mobil Foxu, zadat tam vaše telefonní číslo a jste v klubu. That's it. Kámo, říká se, že za peníze si štěstí nekoupíš. Ale sakra, jak může být někdo nešťastný, když má tenhle ten kryt? Nejdřív začneme tím, že uvaříme rýžu. Požijem rýžu, požijem všechnu. Vody asi hodně, protože to má být rozsvrkovaný. A má tam mít nějaký množství octu, takže nevím kolik. Tohle? Dej tam nějaký množství octu, netuším kolik. Ty myslíš babica? Ale já si myslím, že se tam dává ještě něco, nevím co. Ale já nevím, jestli se to nedává až po tom, co je hotová. Na to. Vodu. Děláš soda streamový booster, jo? Hm? To jsem ještě neměl. A to mám doma soda stream, to mě napadlo. Je v návodu psali, co máš tlačit třikrát. Ty nečteš návody, co? Ne, očividně nejsem sám. Jo, tak pan tady má chodit kolik má GG a to je všechno prázdný, jo? To jsi jako všechno vypil. To mi 35 dávek, ty šuldo. Tak někdo přijde a chce napít taky, že jo, třeba jednou za měsíc. Ale já chápu, protože já taky si pohodně. A dal jsem tam Fresh Thunder a Liquid Fire. No teďka ti to vystřikne, podle mě. To je co číste. No ale ty takhle fakt vypadáš. Jak to můžeš vědět? Já to vím prostě, neptej se mě. Tak to je dobrý, jak to byl. Hej, to je dobrý, já jsem ještě neměl tuhle kombinaci. Tak jo, máme 5 minutovou reklamu, ještě jsme nic neuvařili. Vynikající! Tak jdeme na to, Tome! A kolik bys tam nechal zavřeš ulina? Za dvojku? 200 říšských marek, prosím. Máme tu i párky jankovky, takže hodíme do jednoho sushi párek. Máme rybu, lososa, doufám, že se z toho nepo***l. Máme pěkný. Jo, skoro jak Denča. A to má větší možná. Asi jo. Čo asi? Ale další důkaz, že pizza je nejlepší to jídlo. Protože asi potřebuji úplnou p***u chystat, kámo. A tam otrví za 2 minuty. Vojta je čaroděj. Ze země kos. Ano. Vojta zaskají cibuli, kterou má rád. Hele, nesl se ti oči z toho? Je to v cajku! Ta čapka ve mně vokuje, já takový normálně nejsem. A tady je to takový anonymní. Co máš od Janko rád? Teplý pokrmy. Jsem zklamaný, že jsi řekl pokrmy. A já jsem ti dal šanci se chytnout tu vteřinu, víš? A já už jsem měl takový polotovar. Polotovar? Když ti stojí na půlu, ale. Nevadí ti, když se takhle míchají spolu. Ježiš, nebo to se tahle je nějaká rozbitá. Chceš tu pomajit nejdřív? Nechci. Nejdřív to posloucháš v postavě a pak ještě u jídla. Co jsem... Jste nějaký náročný. Tak.
tím si myslím. Když to je tak nějaká rozjebaná lito. To by vám mohlo stačit, ne? No. OK, máme dvě ingredience. Já z toho začínám bát, to vypadá nějak dobře. My jsme jenom na krávěci byli a zelí. No právě, to jste se dostali dál, než jsem čekal. A tady je to na rejži. Tohle jsme měli použít před půl hodinou, jo? Je to tady leželo na zemi. Dobrý, máš čistou plochu. Ale co hned, a co tam? Co tam? Já jsem ti chtěl tohle udělat na svatbě, ale už jsme se smířili s tím, že to nepřijde. Tátele, abyste pochopili, to jsou starý talíře, já jsem pořídil nový, aby jsme mohli krásně jíst čistých a nových talířů. Kolikrát ti dám říkat, až použiješ talíř, tak se umije a odloží se zpátky. Ne, že si koupíš novej. Nechápu co. Chytrej, vole. Biochemik, teda co seš bio, vole? Biohacker, napřed. Dáme tam vlastně to maso, dám ho dělat. Miluji mrtvou pachuť. Pá to v pohodě, lidi, co si myslíte? To maso si opláchneš, to začal dělat? To jako zrovna myslím si, že v tomhle bytě potřebuje opláchnout všechno, kromě toho stejku. Víš jak Noé, prostě když viděl, že ten svět nelze zachránit, tak abych tady postavil archu, dal na něj jenom kupra a zaplavil to. A koho by jel, když je kastrovaný, vole? Ano, tady vykastrovali špatnýho kacoura. Nemám tě najebán, jo. Tam tak podívám, tam už tak hezky čvachta. Prostě všechno, když to má být zábava, tak to musí čvachtat. Chápem se. Proč jsou se mnou všichni na sucho? Tam budou říkat, že když děláte pizzu, tak musíte umět milion věcí. Není to vůbec pravda. Stačí vám něco, co bylo někdy rajče. Sýr. A pak tahle magie, aby to fakt chutnalo jako pizza. Kosmodisk. Dělej Pepe, ty víš, jak se dělá pizza italská. Hoď mu tam dáreček, jo, třeba ho vykouříme. Slyšel jsem dobře? To nevypadá hezky vůbec. Jsem to ještě nevyhladil. Much better. Jak socha, v tom kečupu je uvězněná dobrá pizza, jenom musím vysvobodit. Já mám radši smetanovej základ. A ananas. Ty p***a, už držu. Ideálně mozzarella, když je nejhůř, já tam dát cokoliv. Tohle, tohle je pizza. Nikdo se nemůže hádat s tím, že to není pizza. Takže jsem udělal pizzu. Už se jmenuje to pizza? A to pizza. Tak přátelé, a ještě aby to byl tradiční japonský kebab. What? Tak jsem k tomu vzal udon nudle. Co za rouhání je tohle? Já, to musí to být tradiční japonský jídlo. A co tam, je na tom tradiční nebo japonský? Sushi a udon. Tak ještě tam dáme tři jankovky, co zatím dělají. A jdeme rolovat. Pak si vlastně budeme všechno ready na stres. No, jestli půjdeš pod 15, tak takhle budeš koukat na nás. Ty, já jsem to tady trošku roztrh, ty. No. Kdyby šel pod 15, tak to taky trošku roztrhneš. Ježiši, vždy vás. Tak jsem nám řasu, to snad to nebude vadit moc. Já už jsem natrhl horší věci. A ještě bychom potřebovali vlastně misku s vodou, jestli se nepletu. No, většinou, když to bylo chvíli, tak to nelíp. Dost už! Vím, že si dostal vysvětlo. Tak. Vím, že o tom nic nevíš, ale věř mi. Ono to je někdy vlhký. Jenom když to děláš správně. Ukaž mi, jak jsi to dělá. Musíme jí tam dát tak akorát, jo. No to lepí jak smě. Proč mi to jdeš učit, když to neumíš? Ty, už jsme to dělali, už je to dlouho. A mluvím teď o tom suši, vy dementi, jo? Vy jste měli nějaký připomínky. Tak. Takže máme rybu, co nám jdeš dávat? No a nejdřív ti dám do jedný maso, že jo? Proč? Protože to bude special suši do kebabu. Jo, počkej, on se to roluje přes tohle proč vlastně. Proč asi tu podložku v celou dobu? Jsi demente. Hele, je to taky pofiderní, ale jedno je hotový. Je to správně. Hat. To bylo taky podle odlitku, ty párky. Polož vedle a ukaž, no, jestli to porazíš. Tak k čemu je ten koberec? Dobře, než se kousek. To maso není moc dobrý. Tak nechápu, koho napadlo z kaluhy udělat do balné jídlo. To je úplně neuvěřitelné. Dokonce, no. Asie. Vlastně to není nejhorší věc, co napadla, že jo? Ani v dalekách. Nejhorší věc byla Amerika, vole.
chceš něčím pomoct? No, pro něco by se nám složil, no, ale... Nebo dejte mi V, dejte mi O. Dejte mi S, dejte mi S. To se vymklo hodně rychle. Nechápu jak, ale fakt se vám to povedlo, takže z toho jde dělat to sushi. Tím. My to taky nechápeme, že... víš. To byly moje první dva roky v životě a taky bys to nikdy neřekl, že? Chceš mi něco říct, Petře? Ne. Tohle nebo víc? Tohle stačí, ne? Tohle podle mě bohatě. Podle mě je to úplně super, zbytek lososa vyhodíme. Co? Ne, dám ho na grill, dojíme to. Přátelé, my už máme jeden díl ze sushi, máte ho tady v kartě. Dělali jsme tam sladký sushi, s bramborem salátem sushi, s řízkem sushi. S Kinder Buenem sushi. Fuj. Chceš mi říct, že něco bylo lepší? Kinder Bueno a cítíš z toho tu řízku. Jako Pepeho sladká pizza. Ne. Ale chci říct, že to chutnalo jak sushi, protože když to namočíš do sojovky, dáš tam wasabi, tak to chutná. Ale cokoliv chutne jako sushi, jako kdyby si své mužství namočil do sojovky a dal na to wasabi, tak by to chutnalo jak sushi. A máš rád sushi? Jak když se na tebe dívám, tak jsem dostal hroznou řízení. Dobře, že tady máme tu vodu. Myslíš tu, že když jsme se máčeli prsty? Typi, a to spustil. A to už se nám něco převařilo tady spustil. V hraci. Přátelé, pustil nebo ne? Napište do komentů. Takže teďka je nakrájíme, uděláme z toho pravý sushi, dáme to na pizzu, dáme na pizzu a dáme ji zapéct. Tak uděláme hambáč a kebab a dáme si všechno najednou. To. Praj, to je hezký dopr***, co to je? Právě se svědomil, co děláš? Čum na to, úplně ideálně na středu, jenom kdyby to bylo víc zmáčklý. Tohle je ideální sluši. Tohle jako dostala, jo? Ty vole, Janko, točil jsi někdy něco takhle? Ne. To je tvoje poprvý? No, jenom jsem doma točil jiný věci a mobilem. Pošli odkaz. Mimochodem, král jsem vlastní rolky, takže takhle vidíte moje sluši. Já mám hotovo. Jedno bylo. Jedno je moje, to maso. Jedno bylo tvoje, ale už je to naše, protože dobře. Prostě komunismus a Marx a tak dále. Tak. Krásné sushi. Jo, takže trošku parmezánu. Jeden pro pizzu. Jeden na sushi. Jeden pro pizzu. Jeden na sushi. No a to už to vypadá o dost líp, kámo. Že jo. Tak. My to si pak rozkrojíme podle toho sushi. Ano, že to je jak pizza, tak to máš ty... Myslel, že to položíš. Víš co, že by jako... Že by jako položený to sushi. Ne, ty tomu nerozumíš. Neuč orla lítat, jo? Můžeme dát pec. To bude dobrý, kámo, věř mi. Se pokusím zbavit části tohoto filetu kůže, abych ho následně použil do mého výtečného sushi hamburgeru. Jako extra složku. Jde to dobře. To nemohu říct. Je to nechutné jako hovno. Teď tam ogrilujeme krásně toho lososa a ten náš burger. To lososa se nám zatím stalo kuřecí, že ho tam chvilku porusíme, necháme to přetáhnout, ať je to úplně durch. Hele, já potřebuji tak 3 minutky a jsem hotov. To já taky. Jako, ale to máš vždycky, ne? No. To nemá nic společného s tím jídlem. Ne. Hello there. To bál, že budu muset krájet v Hulsku, už je naštěstí nakrájená z výroby, takže bych chtěl poděkovat tomuto výrobci. No ty to máš přilepený úplně, vole. No nahoře ono. Já ty to dobrý. Aby jsme nejedli tak velký plátek syrové ryby, tak jsem ho lehce odliloval. Uvidíme, jaký to bude. Tak nesmíme zapomenout na trošku wasabi, že? Či jsme si ji opekli, slyšíte, jak to křupe pěkně. A tady, ježišmarja, to se nebude dát, že ne? Ne, bude to ňamrou. Tak. Vypadá to fakt orientálně, vidí to. Že se potom nebude moc orientovat, vole. No příteli, a zapomínáš, že ještě tam dáš sushi. Ne, já jsem to nahradil tímhle celým. Já tam nebudu dávat ty rolky. Mám tam všechny přísady na sushi, je to sushi burger. A sýr ještě, a Vojto zapomněl s námi kurku.
Ale o, ty shodou náhodou tu mám nejlepší okurky na světě z IKEA. Ty se fakt sehnal. Já myslím, že nemáš v Čechách, jak se říká. Já taky, ale očividně v Brně nejsme v Česku. Nebude na ketchup, máme tam tu drinkový dressing. To je takový víc orientální do Japonska. Mám si nějaký krásný talíř tady. To je takový orientální, jo, hele ty motivy. Pojď se na to. Sushi burger na světě. Trochu z nás pojebal, ale vypadá to zajímavě. Pejci, já jsem takový pojebal. Já jsem takový pojebal. Já to mám jednoduchý celkem. Dáme si teď ten kebab. Dáme tam hodně tady toho, protože to se tam dává. Dáme tam samozřejmě wasabáče. Ať je to hodně orientální. Dublejt. Sherry rajčata, všechno zlepší. Pomil si? Trošku nudlí. Takže takový vietnamský závitek v podstatě, trošku. No, nechtěl bych takhle urážet vietnamský závitky. Okurky a sushi. Jaký hezký kusy bych chtěl. To asi nenajdu. To upravíme, ať se pořádně najíte. Ale mám se to otvírá, sorry kluci. Myslím, že na omluvě ještě bude čas. Moc jsem to nabombil, kluci. Chtěl, abyste se fakt najedli krásně totiž. Já bych se nedíval, kdyby tohle způsobilo nějaký kamikaze útok. Ty nudle jsou hnusný. Těšíš se na hostinu? Nebo se těšíš na hajzle? Těšíš se domů. To není uvařený, to jenom těsto, ne? Teď to zadal rychlovarkou jenom. To není uvařený. Jo, ty jsi tam nedal sýr, dělej, ještě ho tam dej. Šup. A je tam málo síra, sorry. Říkáš, Vojta. Ultimátní zrůdnost. A jde se baštit. Přátelé, máme hotovo. Fajn, jdeme na burger. Tak. Nějaké rada z který strany kousnou? Je to úplně jedno. Odevšad je to vynikající. Tady to. Palíte to? Ale každou vteřinu to chutná úplně jinak. Je fakt třeba dobrý, špatný, úplně na hodno, docela dobrý, docela ok, úplně v píči. Burger tisíce chutí. Tak je jasný, že nám to nepochválíš na pizzu, vole. 2 z 10. No. On taktizuje. Dělej, kosti se. A teď bych dělal, teď přišlo to wasabi. Ale má to říct, to tomu jako nechám. Víc už netřeba komentovat, děkuji. To wasabi je na tom asi nejlepší chuť, ty vole. Jako má to říct prostě. A tě si dám. Já jsem ho tam dal fakt jako celkem dost, no. Svědej, co řekne Masterchef na vlastní. Teď jsem měl tu hnusnou chuť na dně. Že? A to je úplně dobrý, úplně špatný, prostě během vteřiny. Jako neříkej, že to chutná všude stejně. Kolik jsi mu dal ty? No nevím, mě to docela chutnalo. Já jsem měl asi ty lepší části, víc než ty. Je možný, že jsi to trefil prostě, no. Žizní to trochu je, ale ten losos je udělaný, hele. Ano, ten je dobrý. Aspoň, že tak. Já neříkám plusová proti lososovi, jako. No, je tam asi je. Příliš kombinací chutí, to se asi shodneme. Tak to bude všude dneska, ale. Mě tam chybí třeba koprová máčka. Tam byly to vydrzej, co ti na to chybí? Svíčková. Ale to není vtipný, tam pak chybí koprová máčka. Aha. Já to klidně nevím, mě to chutná docela. Musím se za tím stát, ne? Co jsem uvozil. Jo. Já nevím, jak to hodnotit, to fakt jako. Já bych to dojel. Čísla, dojet. Od 1 do 10. Klidně i na 10. Buďte hodní hrdí, nebo se pak pomstím. Už máš 2 body, vole, to neříkej, buďte hodný. Já už jsem to řekl, já už to nevím zpátky. Pohodě. Já stojím si zatím upřímně. 6. Fajn, dobrý. Jakože bych to snět, klidně 7 bych dal. Uvidíme, jak bude chutná další. Voní to jako pizza. Tady je párek, takže párková pizza. Lososovou pizzu jsem ještě neměl. Musí existovat. Tak, 3, 2, 1. Jako není tam žádná chuť, co by mě vyloženě nabrala. Je to pizza plus něco navíc divnýho. A to s párkem se mi tam docela i hodí. No, párek je pohodě, no. Strašně to přebije ta nevýrazná chuť tý hromady rejže, jako co tam vlastně tam je. Jo, co by to rozředí tu chuť, no. Možná kdyby se dělal znova, tak bych nakapal něco do tý rejže. Aspoň, tak to mělo nějakou chuť. Přijde no, mi to celkově strašně málo slaný, hoši. Jestli souhlasíte. Tady to určitě. Fuj, tak to rozhodně no, tam nasral úplně. Jako ten párek je mnohem lepší než ty ostatní věci, že? Protože je výraznější, že jo. Podle mě jsem udělal strach, že jsem nedochutil tu rýžu nějak víc. Nechceš, jo? Měl víc ten burger, ty vole. Já to mě taky, jakože je to skoro vyrovnaný.
Ale mě chutná... Co je? Co jste se tak bylo podívat? Žádný. Jo, to jste si říkali oba teď, ale víš co? Jenom z jiného pohledu. Kolik bys si zdal? 6. Jakože prostě tam je to špatná pizza, ale špatná pizza je tam je furt 6. To řekl. Já bych dal tak 5 tohle. Protože mi to nevadí, ani si to neužívám. No, ale dám tomu víc, než Janko dal mýmu burgeru. Já ti dám 3. Já jsem charakter. Děkuju. Je mi zlé už trošku, jo, tak rychle. Jako minimálně barevně a vizuálně je to skutku zajímavé. To je Netflix. Ten bílej chlup tady. Ty, těch nudlí se trošku bojím. Ty nudlí se taky bojím. Tak se nevěděl mám zub. Padá to jak burrito, ale... Je tam hodně wasabi, teda jsem chtěl říct. Co je? Je tam hodně wasabi, nebo to je hustý? Ty vníš to žena byla dobrá. Na rovinu tohle mi fakt jako vadí jíst. Jako fakt mi to vadí jíst. Fakt je to těžký diskomfort. Jako první vteřina byla dobrá, já jsem dělal z toho takový kebabový vibes. Mm. Ale pak hned, jak se mi to v typu se rozložilo, tak už mi to přešlo. Vojta, a už nic nemá skoro, vole. A ty se tváříš, to je hrusný, ale sežral z toho hodně, ne? To wasabi mám teď hodně. Já ho za tě protáhne ten rybák, ty vole. Don't try this at home, please. Si to upgradenul ty párečky jenom. Si to udělal dobrý. Lidi si furt můžou rád párky v tom, že ve foodtrucku v Brně tvoje. Už došli. Už fakt došli. Už to všechny prodali. Budu na e-shopu, snad. Teď pošleš párek e-shopem, ty jo. Proštou. To se furt jim řečí. Ty jsi čuj to. Ne. Já jsem sněz všechny nabízená jídla. To je dobrý kluk. Za mě byl hambář mnohem lepší zda. Já už to nechci, kluci. Já bych to dal někomu hladovýmu klidně, ale on by to asi nikdo nejedl. No by to nechtěl, ani jako takovej hlad v dojezdový vzdálenosti nemá nikdo. Myslím, že poučení dneška je, že nemělo by se všechno strkat všude. Fuj, teď tam něco je úplně divný. Co to je? Spíš prosím, trochu... dej to pryč z mých očí. Proč? Co nevím, jim blbě. Co to je? Já ti skopil ten toho leťák v tom hlubu, nebo ne? No, zapomněj na to. Proč to žereš, dovole? A to je ten největší p***. Chtěl jsem ti dát jeden bod. Ale nemůžu říct, že by rozdíl mezi tím burgerem a tomhle byl jenom jeden bod. No to nemůžeš, to je rozhodně víc, že půl bodu. Ale za mě jednoduše, burger, pizza, tohle spláchnout do hajzlu a rozstřílet brokovnici. Já nemám to leťák, přestaň! Já už se to p***lo smál. To podle mě ty klasický h***a snaží utéct. Když vidí, co jde z druhé strany. Spíš t***ovna vědí, co tam jde a říkají si, aha, co to je? To vypadá už jak my. Za mě burger, potom pizza, za tebe to samý a za Janka pizza a burger. Ale je to na stejno skoro, takže... Tak to... jedný, takže jsme to přehlasovali, burger a půjdu vítěz, děkujeme. A zasmál se p***, takže vyhrál. Já ti to uznám, hele. Já ti to uznám. Takže přátelé, radši, tohle stálo 1500, radši si kupte třeba dva GG boostery, doporučuju radši. Ty obřadní rakve na ten žech musím taky stojit nějak do 1500, taky docela dobrá investice po tady. Po tomhle tomu rovnou kup si tam. Bez obřadní rakev. Dejte tam odběr a my si uděláme dalšího vaření, který bude zase dobrý. Možná to bude ta mafie. To dojdu. No to bude něco podobného. Ne. Mějte se krásně, já myslím, já, že... já si jdu najít něco, čím si utřu. Dnes jsme se odrazili ode dna a teďka už jenom víš, ale... Sushi už ne, sushi skončilo. Tohle by mohlo stačit. Ažka, až... Já mám hnědej v ručník, dobrý. Původně byl bílej.